věděla, co se vám vlastně ne, děje. Ne, vůbec. Já už jsem tady na nějaký přednášce říkala, že jsem chtěla vyhledat odborníky. A jak jsem to řekla, Tomáš to dal na Facebook, na YouTube, tak mi napsalo asi 1000 lidí, že mi to vysvětlí. No nevím, asi 600 jsem dostala v mailu, že jako ať jedu tam, že ten mi to vysvětlí, nebo někdo přijede a vysvětlí mi to, nebo mi to napíšou. No ale já už to nepotřebuji vědět. Ono tak vypracuje samo, že? Jo, to jde samo. Vlastně dneska jsem přišla na to, že se vlastně jakoby spalovaly ty nánosy, ta karma, všechno se prostě spalovalo, ty programy, vlastně se čistily ty programy a to jsou obrovský energetický prostě věci. Ale spustilo se vám to vlastně na základě té práce na sobě, že jste pátrala ty myšlenky, zkoušela? Jo, sama sebe jo. A myšlenky. A víte, kdy se mi to spustilo? Já to vím přesně. Normálně, když jsem začala to všechno odevzdávat. Jo, že jsem prostě, že jsem to jako začala, prostě, že jsem najednou věděla, že nejsem to tělo, což vlastně hadí síla mi potvrdila, protože já jsem se tam dostávala úplně mimo tělo. Takže já jsem měla jasný důkaz, mě když jako to řeknete, já to vím, jak to je, jo. Protože já jsem prostě v tom byla, takže tam prostě vy se koukáte na to tělo, když to potom vyšplhá do té poslední čakry vlastně, a áčny, jestli to říkám dobře. Nebo no, jo. Tak, takže vlastně vy tam už jste mimo tělo. Takže vy si, tam jsem prostě věděla, že to tělo nejsem já. To vědomí, který, tam to bylo uvědoměno. A tam jsem měla důkaz. Vy jste říkala, že vám to, jako jste to cítila, tu rotaci těch čaker. No. Vlastně. Opravdu jako v té dualitě. No, to je strašný hukot. A opravdu v té dualitě tohle všechno funguje. Dneska vím, že to je iluze, ale jako v té dualitě to funguje. Jo, prostě když si vemete prášek, tak se vám fakt jako uleví. V té dualitě opravdu jako to funguje, ta příčina a následek, jestli mi rozumíte. Není to, že když jsem já ve vědomí a dám si marihuanu, že jako nic. A to odozdání? Jo, to tady funguje, všechny ty věci. Můžu se ještě na to odovzdání pýtat, že ako to... Jak jsem to dělala? Tak to je, to vám můžu říct, že to je docela vlastně pěkný a jako mě to teda prostě pomohlo, roztočilo to tu hadí sílu, nedělejte to s tím záměrem, ale vlastně je to i hezký, protože... chcete to vědět? Ano! Tak, tady je, že jo, človíček, já to teda namaluju takhle. No, skoro. Tak, tady je první čakra. Takže tady vlastně při usínání si říkáte, že vše ve světě je v pořádku. Nebo... Že je tak, jak má být. Že, jako, že to je prostě... Že jste jako spokojení, nebo že jste vlastně rádi, že jste. Je to vlastně, že jste rádi, že jste. Jo, to je důležitý. To je vlastně ta spokojenost, jestli mi rozumíte. Ale fakt jako to, mě to prostě pomáhlo. Spokojenost. Tady je druhá čakra. A bylo to za sebou a pak jsem třeba tady usnula, jo. A další den třeba už jsem se dostala až sem a pak jako různě. Já jsem to fakt dělala každý den. Takže druhá čakra je, že všem odpouštím. I sobě. Odpuštění. Odpouštím úplně všem, odpouštím sobě, odpouštím Bohu, odpouštím úplně prostě všemu. V okamžiku, kdy vy tady neuděláte spokojenost, tak nemůžete odpustit. No a to všechno souvisí. Třetí čakra tady bylo, a to jsem právě předtím řekla špatně, že všechno ve světě je správně. Že ta realita je správně. Třetí čakra. To je vlastně první duchovní centrum, kdy vlastně vy souhlasíte s realitou. Přijetí všeho. Takže vše je správně.
Čtvrtá čakra je vlastně srdce. Prosím vás, tady to moc jako nefunguje. Tady si nemůžete nic, ona je jako jedna z nejdůležitějších a je propojená tady, jo? Takže když se to potom tady uvolní, tak se to uvolní i tady. Takže tady si můžete říkat, že všechno milujete, ale fakt vám říkám, že to nefunguje, jo? Miluju, ale můžete si to říkat. To je jedno. Důležitá je pětka. Ta je strašně důležitá a ta funguje. Tady si vlastně, ta pětka je komunikace a je to vlastně všechny slova, které jsem vyslovila, byly v pořádku. Všechny slova, které byly proti mně, byly vysloveny, byly v pořádku. To znamená, jestli mi někdo nadával, rodiče nebo někdo, bylo to v pořádku. A když já jsem jakýkoliv slovo vyřkla za celý svůj život, bylo to taky v pořádku. To znamená, všechna slova jsou v pořádku. Tak to je jako dvojka vlastně, jako spojení s tím. Tam je to, no je to všechno spojené, ale tady je to spíš odpuštění. Že jako odpouštíš ty činy, tady je to spojené s komunikací jako slova. Jako vzduch, éter. Jo, je to modrá barva, projev, éter, ano, projev. Takže slova, moje slova nikomu neublížila a ani žádná slova neublížila mě. Ale říká se, že slovem se dá i zabít. Možný je všechno. Možný je všechno. Takže ty, když jsi to udělala někdy, tak tady si to odpustíš. Tady poznáš, že to byla iluze. Jo? Řekneš si, bylo to v pořádku, nebylo to moje. Jo, slova jsou v pořádku. I ty, co zabila, jsou v pořádku. Cokoliv jsem řekla, je v pořádku. Cokoliv někdo řekne, je v pořádku. Nebylo to moje. Málo jsem mluvila. Měla jsem víc mluvit. Tohle jsem neměla říkat. Jsou všechno tady. Angíny, chřipky. Tak, kde je šestka? Na čele? Tak tady, strašně důležitý a dá se ovlivnit, je tvorba. Takže tady bylo věděno, musím tvořit cokoliv. Cokoliv. Tvorba. Tady mě napadlo, že napíšu knihu. Snažně někdo ťuká. Takže musíte tvořit. A je úplně jedno co. Jestli budete plést, zpívat, tancovat, nebo jenom žít a budete si říkat, že to je tvorba. Prostě musíte tvořit. Je věděno, že je tvořeno. A tady je to těžký, protože tady to ze zadu potom, když si to trošku začnete studovat, tak to vede takhle do zadního mozku, když máte takhle tu hlavu. A někdo mě opravte, kdo se v tom vyznáte. Jo. Takže tady se to musí dostat sem do šišinky, ale tady to musí přes takový schod jako. Takže ta energie potom, tady, to bylo tady těžké, aby to prorazilo při hadí síle, tady to většinou narazilo a spadlo to zpátky do srdce. To trvalo třeba 3 měsíce. Takže do šišinky. No, do šišinky. A tam to neprojde, protože tady je schod. Je to, jak kdyby jako překážka, nebo já nevím, jak to jako nazvat. Jak kdyby ta energie nebyla přímo, ale musela jít sem a takhle teprve. To znamená vždycky, když jsem se dostala sem v těch vibracích, tak tady to neprošlo a vrátilo se to do srdeční čakry. Spadlo to do srdeční čakry. A to se trvalo 3... No právě, že tady to nebylo zpracované, tak vás to nepustí. Dokud fakt neodpustíte, dokud fakt nebudete spokojený, dokud fakt tady prostě ty slova budete vidět, že jste všechno řekli dobře, tak vás to tam nepustí. To je prostě úplně dokonale udělaná ta dualita. Prostě ten Bůh tam nepustí sám sebe, dokud si tohle všechno nevyřeší. A proto jsem říkala, že musíte v téhle realitě
Ty meditace jsou fakt důležitý, i třeba jet na, takhle někam na nějaký seminář, protože si spoustu věcí prostě docvaknete a začnete, jak jsem vám to řekla, že musíte vyčistit všechny... Hříchy. Dokud nevyčistíte ty hříchy, to znamená, nepřijmete matku tady, odpuštění, nepřijmete matku a otce, nepustí vás to tam. A vy se budete plácat, to je právě ta úroveň tady, pouze v tom já jsem, budete vědět, že nejste tělo, ale nedostanete se k tomu Bohu. To je tak jakoby chráněný. Jo. Ale není to kravina, tam jsem já a budu tam asi dalších 500 životů. Už navždy, protože jakmile moc dobře chápeš, že to je všecko jenom iluze, a tak vlastně se ptáš, mě tam ta trojka, že jak můžu říct, že je všechno správně, když vím, že tohle je úplná kravina, celá tahle planeta i s těma lidma. No a proto se tam nemůžeš dostat, protože ty říkáš... Jak můžeš souhlasit s něčím, co je úplná kravina, celé tohle lidstvo a to tohle... No protože ty nepřijímáš toho Boha. Nepřijímám toho to Boha, protože to nějaký počítač, jo? No tak pak se tam nemůžeš dostat, ne? No, tak jako, nikdo nechce být nějaký počítač. Protože co jiného by mohlo vygenerovat tuto kravinu? Jo, jasně. No, logicky. Jak to, že v člověku... Jo, já vlastně se taky chtěla zeptat na to. Před každým spaním vlastně, když jsem usínala, tak jsem byla zaměřená na tu vlastně čakru, na tu první čakru. Ono vás to krásně, je to super totiž trénink, že přestanete před spaním myslet na ptákoviny. Jo, takže jsem opravdu každý večer po dobu, prostě já nevím, to trvalo třeba rok každý večer, mezi nohama, vlastně na té stytký kosti jsem myslela, že jsem spokojená. Protože já v tu dobu jako procházela těma chemoterapiema, jestli mi rozumíte, já v tu dobu měla tu rakovinu. Takže mi se to jako dělalo dobře tohle. Jo, protože to bylo v té době, kdy já jsem procházela opravdu těma prostě tou nemocí. A to dělá úplně intuitivně. Jo. A já nevím, jestli je to sebeléčba, prostě... Jako samozřejmě tohle jsem si někde přečetla. No, Gabriela Filipy má krásný CDčko na to s Patrikem Tý, nádherný. Tam vlastně jsou všechny ty čakry, já to pouštím i dětem na táboře. Oni to milujou, děti mě prosím, já bych jim to pustila. Chodí samo třeba ty názvy, jako by to... Jo. No, já jsem dostala od Gabiny vlastně CDčko, to jsem si jednou pustila a pak jsem si to prostě večer podle toho CDčka dělala. A je to vlastně CDčko Gabriely Filipy, meditace, já nevím, jak se jmenuje, takový modrý, čakrová meditace. Já vám, co to je. Jo. A není celý tom systému nějaká porucha? Že by takovýhle jedinci, jako jsem já, neměli vůbec existovat, kteří si uvědomují, že to celé je nějaká počítačová hra. Protože ti se pak nemůžou nikdy z toho dostat. Protože jak se z toho může takový člověk dostat, když ví, jak se může zlobit na matku. Nebojím, ale ti to taky ukážu. Jak se může zlobit na matku, když ví, že je to iluze nějaká předpočítaná. Nebo i když by to tam mohlo. Já jsem vám na začátku řekla, že dnes už vím, že celý tohle je iluze. Je to no, tak? Vlastně je to iluze. No. Ale musela jsem tím projít. Říkám vám, jak jsem se dostala tam, kde jsem. Chcete to vědět? Jo. Ve všem jsou chyby, budou i v této počítačové hře, pravděpodobně. Takže spokojenost, absolutní, jsem spokojená, jsem ráda, že jsem vlastně, protože já jsem procházela, že řekli mi, že mám 3 měsíce života, takže jsem si říkala, teď jsem ráda, že jsem, teď ještě jsem, furt jsem, tak je to super vlastně, jo? Za tři měsíce nebudu, ale teď jsem. Jo? Pak tady bylo odpuštění, já jsem se zlobila na mámu, ale já už ji za 3 měsíce neuvidím. Jo? Tak mami, promiň. A promiň, že jsem se vůbec na tebe... A promiň, Zdeni, že jsem si vůbec... Jako i sobě jsem odpustila vlastně. A udělalo to něco s tou maminkou, jakoby... Úplně. Yeah. Já mám jinou mámu. Dělalo to celý s mojí realitou všechno. A to jste jako osobně hovorili, alebo mentálně, alebo můžeš, na hlas? Ne, můžeš i na hlas, můžeš i mentálně, někdy na hlas, někdy mentálně, protože někdy já jsem brečela třeba. Úplně to nešlo, manžel se zbudila, co tady děláš. Takže jsem ho zbudila, jak jsem zlikala, jo? Takže to prostě emoce šly ven, všechno, to odevře všechno, vyčistí právě, to všechno se vyčistí. Všechno je správně, jsem si říkala, protože já jsem byla jako,
jestli mi rozumíte, já jsem hodně jako furt zachraňovala jako třeba koně, nadace. Já to dneska vůbec nedělám. Rozumím. Furt jsem chodila někam na nějaký stávky a furt jsem si myslela, že no, že jako ten svět je špatný, že se to musí nějak jako napravit a jo, klasika. Takže pak jsem prostě zjistila, že všechno je v pořádku. Jak jsem říkala, tady to moc nefunguje, protože když si budete říkat miluju, miluju, tak jako, ale říkala jsem si to, říkala jsem si vlastně láska k životu, jo, ne k někomu. Láska k životu. Tak, slova jsou v pořádku, tohle si vyřešte. Protože hodně jste někomu ublížili tím, že jste něco někomu řekli. A nebo že naopak někdo řekl někomu něco vám. Někdo řekl něco vám. A to hodně jako, tam máte bloky tady. Kdo má tady špatnou štítnou žlázu? Uši nebo něco. To je všechno z tohohle, jo. Zablokovaná tahle čakra. A jakou máte zdejní teorii, když se někdo už tou špatnou štítnou žlázou narodí? Že já to tak jakoby... Tak to tak je. No. Může být předchozí. Žádný předchozí život neexistuje, jo. Za prvý. Jasně. Že jsou, protože jenom jedno tělo a jenom teď, že není žádný předchozí život. Všechno se žije najednou. Jo. Takže ty to máš zrovna teď, se prostě, nebo se to dítě nikdy nenarodí, umře. Jasně. Někdy umře za dva roky, někdy umře v děloze, někdy umře při porodu. Proč se to děje? Už zase se ptáte, proč se to děje? Jenom to tak je. Takže substituční léčba je vědomí vlastně. Ano, přesně tak. Tení a ta síla kundalini, když se to děje, to je vždycky individuální, se prostě zastaví, protože já vlastně předtím spaním, asi tak 3/4 roku to neodevzdávám takhle, ale já vždycky řeknu, já nevím jak, ale já to chci odevzdat. A teď už to jde tak, jak to tady popisuješ. Tak mě to jde vlastně už tak, že ta energie už až do ty šišenky, už to tam nejede. Já. A pak začne ta kundalina. Jo. A to začne... Jo, to je rachot strašný. Je to rachot, jo. Jakože to vlastně... A jde to pak až nahoru? A jde to právě, že ono to zajede už hrozně rychle a já jsem vůbec nevěděla... No ale jde to ještě na tu šišinku? Jo, právě, ano. Jakože to vyletí už nad tělo? Jo. Právě, že já to vůbec nepobírám, protože dlouho se nic nedělo, já jsem jenom odevzdávala. Bez tady těch No. Říkala, ono to je jedno, jak to děláš. Přeskakuju to, ale já jsem to jenom takhle odevzdala a teď najednou se to děje, vlastně každý večer se vyslečuje hád ze všech těch těl. No. Teď mysl se vlastně uklidní, už tam není jedna myšlenka. A pak se to tam nalije takovou rychlostí až jo. A jede to prostě vlastně s tím tělem. Asi pane Bože, kdy to skončí, jako jak bylo to betrha. Jako skončí to. Skončí to a nesmíš na tom začít ulpívat, protože to je jenom fáze vyčištění, ale není to ještě ten Bůh. Já dokonce ještě si můžu, já začínám teď zažívat obrovský extáze a sexuálním životě. No. To já měla taky. Vlastně každý večer... Můžeme udělat další seminář. Ne, ale každý večer, i když je to vlastně neuvěřitelný zážitek, tak ho musím odevzdat, protože bych se na tom stala závislá. Tak silný a tak nádherný. Že vlastně člověk by na tom koupil okamžitě. Určitě. A třeba u mě to bylo tak, že všechny orgazmy, ať už je to klitoris, bod G a vzadu na děloze, vlastně najednou se jako objevily. Já jsem to nikdy neměla v životě. Takže vlastně tam se stanete hrozně citlivý a když se to pročistí vlastně tou kundalini, což je vlastně sexuální energie v uvozovkách, tak vlastně potom jakoby funguje i ty energie vlastně po té páteři, to je takový rachot prostě a začne to fungovat všechno, ty věci a to ženství, jo. Ale zase to potom musí být přijato, vy to vlastně zpracujete a jakoby to od sexu, jak to mám říct? Jakoby to odevzdáte a už jako nad tím neulpíváte a vlastně je odevzdaná ta sexualita, nebo jak to mám říct, je to jako, že už nejste jako toho chtiví, jestli vám rozumím. No vlastně ještě si můžu k tomu jenom... Není tam chtíč, vy ho vlastně zpracujete,
A už, ne, už nemáte ten chtíč vlastně, ale neznamená to, že to nemůžete být použito. Jo, jo. Hlavně já, když to neodevzdám, tak ono to pak už ta energie nejde dál. A když to odevzdáte, tak přijde něco nového. Ano, něco, ano, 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 přesně. Takže posouváte tím, že odevzdáte... To jsem přesně měla, přesně jak říkáš, že občas tam byl strach, že jsem se toho jako lekla a úplně se to zastavila.